Ahoj, já vás všechny vítám u nového videa na mém kanále. Máme tady další video, ve kterém se podíváme na pár záludných hádanek. Do komentářů mi poté můžete napsat, kolikrát jste odpověděli správně a kolikrát špatně. Pokud se vám dnešní video bude líbit, určitě nezapomeňte dát like na video, přihlásit se k odběru mého kanálu nebo video nezapomeňte sdílet mezi své kamarády. Já tady budu zbytečně dlouho zdržovat a jdeme se vrhnout hnedka na první hádanku, která je krapet těžká. Jdeme na to. Hotelový pokoj. Žena si pronajala pokoj, poté co tam nějakou chvilku byla, uslyšela, že někdo ťuká na dveře. Když je otevřela, uviděla muže. Muž byl překvapený a řekl: omlouvám se, myslel jsem si, že je to můj pokoj. Poté se rychle vydal k výtahu a ujel. Žena poté i hned zavolala ostrahu. Otázka zní, proč žena zavolala ostrahu, když pokoj byl údajně muže? Žena si uvědomila, že pokud by to byl byt samotného muže, neklepal by. Podobné chování je typické pro zločince, kteří se vloupají do hotelových pokojů a kradou vše, co mohou. Ťukají na dveře jen aby se ujistili, že tam nikdo opravdu není. Ledový čaj. Dvě mladé slečny spolu šly na večeři, obě si k pití objednali ledový čaj. První z nich byla velmi žíznivá, po dobu co večeřili první vypila 5 pohárů, zatímco ta druhá vypila pouze 1 pohár. Dívka, která si svoje pití šetřila a pila pomalu, zemřela. Později se ale zjistilo, že všechny nápoje, které si tyto slečny objednali, byly otrávené. Otázka tedy zní, jak je tedy možné, že dívka, která vypila více ledového čaje, nezemřela? Ve skutečnosti led obsahoval jed. Led u první dívky se nestihl díky její životnosti roztát. Bohužel druhá dívka si tento čaj šetřila, což dalo čas se ledu v čaji rozpustit, čímž se uvolnil samotný jed. Záhadná vražda v autě. Muž byl nalezený zastřelený ve svém autě. Policisté byli rozčíleni, protože zde nebyly žádné stopy odstřeleného prachu jak na oděvu oběti, tak i na autě. To znamená, že vrah vystřelil zvenku, nikoliv z auta. Ale všechna okna byla zavřena a všechny dveře byly zamčeny a jediná díra po výstřelu od kulky je v těle oběti. Jak je tohle vůbec možné? Auto, ve kterém byla oběť zastřelena, má rozkládací střechu. Když zazněl smrtící výstřel, střecha byla totiž zasunutá. Moucha v kafi. Žena svačila v kavárně, najednou si všiml mouchy ve svém šálku kávy. Byla rozhořčená a požádala číšníka, aby jí přinesl nový šálek kávy. Poté, co se číšník vrátil s novým šálkem kávy, na něj začala křičet. Co je to tady za obsluhu? Vy jste mi přinesl stejný šálek kávy. Otázka tedy zní, jak na to paní přišla? Paní měla totiž původní kávu oslazenou cukrem. Když tedy číšník přinesl údajně nový šálek kávy, káva byla stále sladká. Soud. Muž je obžalován za vraždu své manželky. Obhájce pronesl závěrečnou řeč, že žena, jeho klientka, nebyla zabita. Přijde dveřmi soudu každou minutu. Všichni v místnosti společně se soudcem a porotou se otáčí a směřují svůj zrak na dveře. Obhájce a obžalovaný koukají na ně. Po pár minutách právník řekl: toto dokazuje, že si nejste 100% jistý, že můj klient zabil svoji ženu. Jinak byste mě nevěřili. Hned potom soudce udělal prohlášení, že muž je vinen. Jak soudce přišel na to, že muž jí zabil? Obžalovaný se nekoukal na dveře soudu, byl si totiž jistý, že jeho žena, kterou zabil, se už nikdy neukáže. Pašerák.
Muž jedoucí s dvěma pytli písku přejíždí přes mexické hranice na kole každý den. Celníci pravidelně kontrolují pytle s pískem a nic kromě písku tam v životě nebylo. Je jasné, že muž něco převáží, ale celníci stále nevědí co. A protože mu to nemohou dokázat, nemohou ho na hranicích ani zadržet. Co tedy ve skutečnosti vlastně tento muž pašuje? Odpověď zní, že tento kreativní jedinec odvrací pozornost s pytlemi písku, on totiž pašuje samotná kola. Místo činu. Muž zabil svoji manželku v jejím autě. Použil k tomu nůž, který později zahodil do propasti, kde ho nikdo nenajde. Tělo své ženy pak odnesl z auta. Přitom byl ale tak opatrný, aby nezanechal žádné otisky prstů. Poté jel domů. Za pár hodin mu volala policie. Informovali ho o jeho vraždě jeho ženy a požádali ho, aby se ihned dostavil na místo činu. Hned jak tam dojel, tak byl obviněn z vraždy. Jak přišli na to, že tento muž zabil svoji manželku? Muž přece nebyl informován nikým, kde se přesně toto místo činu nachází a i přesto přišel na správné místo. A tohle se teda už byla poslední hádanka pro dnešní video. Určitě, pokud se vám dnešní video líbilo, nezapomeňte dát like na tohle video, přihlásit se k odběru mého kanálu, nebo tohle video nezapomeňte poslat mezi svoje kamarády. Já se na vás budu těšit u dalšího videa, já se pro dnešního s vámi loučím a uvidíme se příště. Čau!